Já jsem šťastná tak, jak to je. A já si nemyslím, že nejste šťastná, vypadáte šťastně, vypadáte výborně, ale myslím si, že by byla chyba se zavírat tomu štěstí do budoucna. Není proč a není nač. A ono přijde. Takže byste mě třeba, jako zeptáte se doma Ivanky, že třeba na půl úvazku, že byste si... No, ty, už to půl úvazku zní tak hnusně v takovémhle kontextu, že to není dobrá otázka. Ne, dobře, tak. Takže naplnej byste se zeptali, jestli... Já si tak jako umím představit teď zase já tu pohádku. No. Přijde Honza domů a zeptá se Ivanko, ale já mám takovou věc. Co bys tomu říkal, kdyby jsme prostě žili s Luzkou Bílou? Jako, že bych tohle řekl Ivance? No, nic jo. No, mě by zajímalo to říct. To by se zeptala, co spil? No. Ale, no ne, ale na druhou stranu, ono by nám to nedělalo dobře. Protože kdyby jsme tam byli oba, kdyby jsme tam byli v přesile, že my bychom tam žili, jak my jsme zvyklí, akorát u vás, a dělali bychom si u vás to naše. Mm-hmm. Čili první náš jaksi trend by byl dostat vás odtamtud. A já už to vidím večer, já se s tý bílý podělám. Ona zase dala ty škvarky nahoru a takový ty, tam vzniknou pak úplně nečekaný alergie přece, že jo. Ne, to myslím, že není řešení, Lucie, a na druhou stranu já si myslím, že vy jste natolik atraktivní, že už tím, že jste to tady řekla, tak já čekám velkou odezvu. Ale jinak, co se týká toho domu, já si myslím, že by to docela... A každá má jinýho otce? Ne, stejnýho. Já mám teda ještě takhle, jedna má tři ty syny, já mám jednoho a pak to mají nějak po dvou holky, ale tak. No ne, že se tam rodí sami kluci a jako s více mužma. My to zásobujeme střední z Čechy prostě chlapama, no. Jako chovná stanice, odpovice, to byste mohli dát z toho kulturáku. No, ale tak vy máte syna, ten už je velký, že jo? Kolik je? 21. Prosím vás, to taky, to se lidi popuzovalo, že vy tak ráda říkáte, že on je světoobčan a vystudoval v zahraničí a pak říkáte, že byste tady ty hranice zavřela. Ale tak já si myslím, že každý ví, o čem jsem mluvila, ne? Jo, to já myslím taky, ale musíte asi si dávat taky pozor, že oni vám to pak dají do kontextu. Ale já si nechci dávat pozor, že když se začnu dávat pozor, tak se zblázním. Já jsem vždycky prostě říkala věci, i když byly nepopulární a vždycky se mi říkala, jak se mi cítila a tak je to správně. To máte pravdu, tak. I když já s váma nesouhlasím s tím zavíráním hranic. Moje hranice nejdou zavřít jenom z jedné strany, to víte. Ale jasně. No, takže zase já bych to tak nezavíral, já toho tady měl 35 let dost. Ale samozřejmě, že můžete mě chytat samozřejmě za slovo, ale tak jsem to jako úplně nemyslela. Doufám. Samozřejmě, že ne. Ale to, že prostě jako mezi lidma je trochu strach, je přeci jasný. To je. A je vodu vodněné a, to není a já prostě svou rodinu miluju a já prostě domů nebezpečí nechci pustit. To nikdo. Tak. Ale bez hlasu to opravdu u zpěvačky je problém. Druhá pravda je, já už jsem zažil s jednou kolegyní, když jsme rušili představení, že byla ona nemocná herečka, tak jsme zrušili představení, je nemocná. A pak jsme volali na to místo vedení divadla, že bychom jim dali náhradní termín a oni řekli, my už od vás nic nechcem nikdy. Jakože jsme se provinili. Já vím. Že herečka byla to nemocná. Máme tu výhodu, že vlastně člověk, který má normální jako povolání, ne, že by to naše bylo nenormální, ale tak trošičku malinko je, tak vlastně dostane ten člověk, který má to povolání, tak dostane nemocenskou. My, když jsme nemocní, tak platíme pokuty, ještě z toho máme ostudu a nás někdo nalituje, no. Ne, ale já myslím, že on si nikdo neumí představit, že ten interpret je ten poslední, kdo to chce zrušit. Ale naprosto, ale hlavně to byl stav takovej, já jsem asi týden brečela, já jsem byla úplně vyřízená. Vážně, naprosto, já nikdy neříkám, že se mi něco děje a říkám teda lidem, jako, že umím udělat z chyby záměr, ale tohle byla chyba, za kterou jsem nemohla. Nevím, proč jsem takovou zkušenost musela mít. Ztratit hlas není žádný problém přece. Já jsem přemýšlela tím, že třeba budu vyprávět básničky, ale... Jo, že byste ty lidi zabavila nějak náhradně. No to nic horšího byste asi nemohla udělat. Co říkala, jako, kdyby bylo jako... nejhůř, ukážu nohy, půjdeme domů a půjdeme od toho, ale... To se prostě nedalo, já jsem jako musela. Jako kdybych já dneska řekl, že jim tady zaspívám místo toho. Ale ještě jiná věc, jako když už teda jsem našla teda ten náhradní termín, tak byl jediný den, kdy jsem mohla ty dva koncerty nahradit a to si nikdo neumí představit. Umíte si představit, já jsem zespívala ten den 93 písniček. 93. To si já neumím představit. Mě chytali křiče do nohou, takže já jsem třeba ten druhý koncert měla zkroucený palce. Teď se říká, co budu dělat. To bylo prostě něco tak neuvěřitelného. No, a tak zase mám o čem, až budu v domově důchodců vyprávět. Já, no ale dárek, je to pozoruhodný. Krásný.
že se to předkládá jako informace. Ale já mám už vůbec minulý rok takových mediálních smrtí, že já už přežiju všechno. Na tohle není mediální smrt. Tohle na druhou stranu, tak na ty koncerty druhý dva bylo plno a hotovo, ne? A bylo to skvělý, no. No. A ty lidi přišli nakonec a když nemohli, no tak to prodali, koupil to někdo jiný, kdo mohl. Ale zjistit si, jestli je to prodaný ten koncert zhruba, je asi na 4 hodiny práce. Ale já si myslím, že to je zbytečný téma. Oni prostě musí něco vymyslet, protože to lidi baví a já bych se tím nezabývala. No já se tím zaobírám. No nečekal, on by si dělal svoje andělíčky. Já vám třeba řeknu, jasně, no. Jenom vám řeknu třeba prosinec, jak je třeba prosinec. Tak já jsem za prosinec měla 32 koncertů. Ano. Do toho 23. prostě jsem přišla po 4 domů, abych 24. teda přichystala nějaký ten stůl tam a štědrovečerně rozdala jsem ty dárky a usnula jsem, protože jsem byla unavená. 25. už jsem se začala chystat na O2 Arenu, protože a tak. Už to bylo. Není to jednoduchý. Já samozřejmě nechci nikoho odrazovat, jestli někdo si to chce zkusit. Jako... Prosím vás, je to otevřená nabídka, Lucie Bílý. Můžeme ale to jako i vydražit. V případě si myslím, že jestli by si někdo pak zasloužil metal, tak je to mužský, který by to dal. No. Ale zase mezi náma. Já nemám smůlu jako žena muže, vůbec ne. Naopak, já si z lásek dělám přátele. No, takže... to je taky důležitá věc. A to si myslím, že jako mám, takže já mám 3 přátele a to stačí. No furt to neuzavírejte, to stačí a svatby a obřady skončily. Musíte taky dát najevo, že jste tomu otevřená, tomu štěstí, rozumíte? Ale já jsem šťastná, ona jak přijde. To je, já jsem šťastná s lidma, jsem šťastná na tom jevišti. A ona to přijde, no ale tak ona přijde do baráku, to štěstí. Když někdo mi říká třeba, teď už jste byla tak pracovitá, letos jste zpěvačka 25-letý, teď už byste si zasloužila trošku zbrzdit. A říkám, no to bych se teda nezasloužila. Já ne. Potřebuju pracovat. No to chápu. To, já no jsem to workaholic, chápu. Já jsem pitbull. A... Já si myslím, moje paní účetní říkala, mě by stačilo s tebou aspoň kamarádit. No to říká účetní, to jí charakterizuje, ale... Ne, ona ví, že já si lidi okolo sebe rozmazluju, tak to myslím. Ne, to já nemyslím, že byste byla nějaká symetrika nebo něco, ale znáte to, najednou přijde typ, že vás to úplně zaskočí. Tak uvidíme. Ještě s tím nemáte zkušenost, ještě vám nepředstavil někoho. Zatím dobrý. Zatím všechno, co jsem potkala. Třeba tetování vám nevadí? To mi vůbec nevadí. Ne. Ale ne na muži, myslím na té holce. Že třeba bude mít tady orchidej takhle. Nějaký kroužek v nose, nějakou ozdobičku. Ježi, já jsem ta poslední, která by prostě chtěla si synovi radit, co si má vedle sebe pořídit. No on si pořídí sám, ale znáte to, ono pak je na vás, abyste zachovala to dekorum. Přijde taková slečna a je to někdo úplně jiný, než jste si třeba tak v duchu představovala, nebo vás to vlastně nenapadlo. Ne, já jsem nějak tolerantní, tolerantní vůči sobě, jako já nesnáším svoje chyby, ale to, co dělají ostatní, to já nějak vždycky umím pochopit, takže já nesnáším sama sebe. Čili vy jste svým způsobem ideální pro okolí. Ale to jste si určitě všimnul. Teď o tom začínám přemýšlet. Já prostě, jak říká jeden takový chytrý pán, že říkal, že ty pácháš dobro. Já jsem hrozná. Honzo, já jsem strašná. Já vím, ale vy někdy, jak si, když to sama říkáte, že pácháte dobro, tak si ho sama znevěrohodňujete, to víte. Já jsem ho citovala, já jsem nemluvila. Já jsem to, jo, vy jste ho citovala, že on to říkal. On to říká. No bylo to takový šikovný, jako že on to říkal, a říkala jste to. No on tady není, on by to jinak řekl, on to není, takže... Můžeme mu zavolat, máme mu zavolat? Pojď. Ne, ale tak to je druhá věc, že člověk se říká, může páchat dobro, nemá to říkat, protože to pak vypadá, že ho páchá pro to, aby to říkal. Mm-hmm. Zajímavý. Máte ještě něco? Já vás zkouším na to bydlení, víte? Jo. Že bychom si takhle ráno pokecali, aby jsme se rozcvičili. Takže kdy vás mám čekat, Honzo? Takhle. Já se když tak ozvu sám. Dobře. A kdybych se nevozýval... Tak jsem pro změnu šťastný já. Teď mě řekněte, já vždycky si říkám, že jste měl takový sympatický, provokativní typ, ale ohromně mě vždycky zarazí, že si říkám, že jste hrozně levicovej takovej. Jo. Protože... A v čem ta levicovost vlastně, co to je? No třeba, když jste říkal, nevím, už přesně ten kontext, nerad bych ho jako pomrskal, ale souviselo to jaksi se soukromým vlastnictvím a s těma skvotama. Jste tam měl, nevím už přesně, jak byl ten výrok, ale souviselo to s tím, že to není tak zase posvátný, že to soukromý majetek teda. Jo. No. Já jsem si říkal, tak to jestli mu je jedno soukromý majetek, tak tam to pro mě končí. Jo, ne, tak není tak to... počkejte, udělám to obráceně. No. Ctíte to, že soukromý vlastnictví je nedotknutelný? Ano. Ale tak jste zaváhal, než jste to odkejval.
No, já jsem přemýšlel, jestli mám rovnou říct ano, nebo jestli mám nejdřív říct ještě nějaký důvod. Ano, je to stavební kámen téhle společnosti. Tak, to jsem chtěl slyšet, už se uklidnil. No, nicméně, ten squatter, ke kterému, jako já to považuji za okrajovou věc, vlastně to se týká, nevím, několika málo desítek lidí, který vlastně jenom poukazují na takový rozpor, který já vidím taky a trápí mě, a myslím si, že trápí prostě hodně lidí. Jsou tady prostě domy, nemovitosti, baráky, který chátrají, o který se nikdo nestará. Stát nikoho nepopohání, aby si je opravoval. Teď to vlastnictví, ono je to právo, je to jako nějaká záruka, ale jsou s tím taky povinnosti. Že? A ten squatter vlastně jde a říká, sakra, tady si to oprav, majiteli, nebo ti to zaberu. Což je jako hodně, to je drsný, to by nemělo takhle být, ale upozorňuje tím na nějaký problém. No tak on tam hlavně bydlí, že... víc než upozorňuje, on tam prostě bydlí, protože on víc než upozorňuje, nechce, aby na něj lilo, ne? Takže, a nebo tajle, no, jasný. Filip Bílý s novou partnerkou nechce být doma s mámou, ale chce být v romantice, tak jde do skvotu a tam žijou nějakou taky... dobu, aby pak mohl říct holce, podívej, kam se přestěhujeme teď. Je no. To taky Pak dnes mohla žít beze mě a podívej teď tady, no. No, je to taky trochu životní styl, to no máte samozřejmě pravdu, takový jako komunitní, řekněme, který není určitě pro každýho. To ne, to dá. Ale předtím, a vy jste tam předtím se tady probíral. Ne, já právě ne. Ne? A vy jste já takovej, ne, já jsem koukal, vy nerad lítáte, jako abyste neprasil vzduch, nebo co? No, to je pravda, no. To vám přijde? No tak... Auto? Taky nemám, no. Ten letecký... Ne, ale jestli jste ochotný jet tím hnojem... tak je to dusírna, jako je to... Občas udělám výjimku, řekněme, jo. Ale v téhle zemi se dá dojet skoro všude vlakem, autobusem nebo jejich kombinací. Jo? Pokud máte nekonečně času, určitě. To se zrychluje, docela se to zrychluje. Já tak, vím, hele, jak se to zrychluje, tak do Kutné Hory pojedete hodinu a čtvrt nebo hodinu a půl. No. I to je to takový stejně to potom... To je zrychlování, jako co to je. Pak ty lidi hodně rychle dojedou na nějaký to místo a tam jako... zapálit cigaretu nebo jdou na kafe, a nebo tam se ten čas zase ztratí hned. Ne, ale to byste mě mohl říct, že tam ani nemusím jezdit, že to můžu zapálit doma. To bychom mohli dopravu zrušit úplně. Ne, ale tak jako tom jsme pozadu ohromně s to je tou pravda, rychlostí. No, to je pravda. Žele... Proto mi třeba chceme, aby jako vznikla vysokorychlostní trať mezi Prahou no, a Brnem, taky aby byla ale... alternativa vůči tomu autu. Jenomže ten vlak, pokud má být alternativou, to jste na to narazil správně, tak musí být rychlejší než to no, auto. Já miluju vlaky, no. Ale na druhou stranu já furt poslouchal, že je výluka, protože se stavějí koridory, pak, že vlaky nejezdí, protože se opravují koridory. A to je na dálnicích stejný, jako tam je furt Počkejte, jeden pruh aspoň. A teď to skončilo stavby koridorů a vy říkáte, že budeme stavět vysokorychlostní. To znamená, budeme stavět nový koridory. Ano, ale ten neomez... 10 let? No, ale ten bude mít takzvaně samostatnou stopu, to znamená, ten povede vlastně souběžně s tou dálnicí, když bych to jako měl zjednodušit. Ten pojede souběžně s tou dálnicí a měl by být v Brně za hodinu ten člověk. No to by bylo krátké. No a teď dávejte pozor. Oni řeknou, ta stopa půjde tudy, tady se objeví kopec a zelený řeknou, tam je kopec, tam to nesmí. No. A nebo ne, abyste protli ten kopec. No, my občas většinou ještě k tomu říkáme, on se totiž může ten kopec pak sesunout, když je to špatně vybraný kopec, jo. To bylo třeba v případě té D8, potom tam přijede pan prezident a říká, jako zelený můžou za to, že, jako kdyby jsme mohli za to, že se sesul ten kopec. My jsme ale jenom říkali, no tady je špatné geologické podloží, to vám tu stavbu zbrzdí a prodraží. No ale dobře, tak když to chcete. Dobře, tak... no tak tam jste náhodou to trefili, to jste měli náhodou, štěstí jo, v podstatě. To bylo náhodou. Ale když tam nebude kopec, tak vy tam najdete někdo křečka, je zlé. A když je křeček... Jako, máte pravdu, máte A budou pravdu. Říkat, jeho otec byl dokonce evropský sisel a to už vůbec... No, on každý ten sisel má v tom koloběhu té přírody, ale svoji úlohu. A když ne, to jako já ji nepopírám. Ubejvá moc sislů, zase přibývá něčeho jiného, nastávají problémy ne, potom to ne, často. Tak ale, dobře, ale tam je nechci, někde ta... Nechci přeceňovat sisla, dohodli jsme se, že pro ten koridor, aby byl, když jsme si vážili, tak chceme dostat lidi z aut ano, na železnici, tak chceme, koridor. Tak bude koridor, i když to bude stát nějaký kopec a nebo sisla život. A křečku udělejte plácek vedle někde. Přeneseme křečky. Nebo můžou dokonce cestou z nádraží se lidi počochnit s křečkama. To jde. Ale oni si na vás stěžují, že s váma se nedá domluvit ty politici. Ctí vás, že ze všech stran víceméně. Jo. Vždycky říkají, že jste takovej tvrdohlavej, nebo co tam teda vyvádíte, jako čím to je, že nejste schopný třeba na tohle zlomit. Tak k tomuhle jsem ještě neměl příležitost, ale o těch změnách územního plánu jsem nakonec tu radnici jako těžko, ale přesvědčil. No. Tak jo. V tom jsou prostě kšefty, že jo. Děláte 800 změn územního plánu najednou, dělá Praha třeba. No. A to žádný médium nestíhá sledovat, to veřejnost nemá šanci prostě postihnout. Jo.
ani kdybych jich bylo 100, tak by se to nestíhalo. Čili v tom je prostě strašný korupce. Teď, když to třikrát musíte odhlasovat a předtím to dělá komise, výbor a rada a všechny tyhle ty orgány, no tak a jedna ta změna se tam třeba nechá 3 roky ležet, než ten člověk zaplatí, aby ji měl teda. No tak to jsou prostě věci, které pak, když tam někdo přijde a řekne dost, tak ne, my si na začátku řekneme, jestli to chceme nebo ne, zveřejníme to. Tak ten proces najednou je úplně prostě jiný a tohle to se tam dít nemůže. No a teďko vy jste se přejmenovali ze Strana zelených na zelený. Jo, tady jsem třeba placku k tomu. No, udělali jsme takovou, jako, že to zkrátíme zkrátka. Že to zkrátíte. No a jak to s váma vypadá teda? No. Kolik vás je vlastně? Asi 1500. 1500 to? Třeba ano, těch je myslím 2500. Ano. Jo. Čili s váma dohromady 4000 už. No, tak to nebude dohromady. Ne? Ale... Na sociální demokratu je asi 20 tisíc, ne? To teda jo, bylo. No. Ty, tak ty ubejvaj, my přibejváme. Jo, to oni se to, ono se to před volbama různě přelejvá taky, ne? To u nás moc ne. U nás... No tak u vás nemá, to je, u vás když vám odtečou, tak je po straně, ale... Ale 150 lidí přišlo od té doby, co jsem předseda, to je 10%, to je hodně. No jo, tak když máte tu základnu nízkou, tak ty procenta vypadají velký, to znáte, že jo? 50% ze dvou je jedna, no. Ale... Přece jenom je to ale 150 tisíc nebo 200 tisíc voličů, což není zas tak úplně málo. Já prostě, to je můj hlavní úkol letošní. Já chci, aby tyhle voliči měli po těch volbách zastoupení, aby prostě, jako ona to, a to samozřejmě každýho štve a tak to nebylo. Já jsem totiž přemýšlela nad tím, jak je to možný, že tohle, co se děje, a je to prostě proto, že opravdu žijeme v úžasné zemi. A my se tak nudíme z toho, protože, ne vážně, vy se smějete. My pořád pliveme do vody, kterou pijeme. Proč prostě do člověka, který něco chce dělat, proč pořád na něm hledají nějaké chyby? Ne, tak to je jako legitimní hledat chyby a na politikovi dvakrát, ale ne, já myslel, že jste z toho dělal jako seriózní problém z nějaký vaší kultury jako politika, bo je to jste na tom trošku hůř, že jako politik. To patříte takzvaně ten veřejný dohled, tak jsem si říkal, že jste se tam něčeho dopustil, že jsem se na to podíval, tam nic není. Teď jak mají ty lidi ty natáčecí mob, jako jak se s tím mobilem dá natáčet, já se třeba nemám zatím, ale ten s tím tak mě zastavujou a rovnou až říká, já už to natáčím, teď už mluvíte, už jste ve vysílání rovnou a teď dostanu nějakou otázku, já nevím, jedu třeba z chaty takhle, jo. Pardon, jak jedete z chaty? Vlakem. Jo. Jasný, no jasný. Jak to máte na chatě? Máte tam elektřinu? Jo, elektřinu. Ale podívejme. Ale to... topím biomasou. Tam si zaprasíte jako takhle, jo. Elektřinu. No a teď další věc je, že... Nejsem proti elektřině. Vy jste spojený... Nejste? Ne, ne. Jako v neomezeném množství? Ne, je potřeba možná někde to světlo, že bychom mohli ubrat tady, jako. Budíš světlo, to je z Bible. No, a jak to pak pokračovalo? No, no tak podívejte, historii nepředěláme a že bychom pár žárovkama zlepšili svět, na to nevěřte. Že bychom jako přizhasli a byli tady, je to dobrý, když budete s mladou dámou, víno, míň světla a to, co ušetříte v těchto chvílích, si pak užijete ve stáří, kdy už nevidíte, takže... Tam pak zase šajníte. On ten lidský život je tak uspůsobený, že nejdřív si to nepotřebuje. A přichází postupně celý život. A to postupně, život vlastně. Čili i energeticky se to srovná. No, ale vy třeba, když jedete někam do ciziny, tak jezdíte jak? Když nechcete letět letadlem? No tak většinou jedu vlakem, no. A proč nechcete letět letadlem? No, protože ten letecký benzín je prostě, jako on je tím, jak je výkonnější, no. Jak dává větší rychlost, aby to letadlo letělo a nejelo jenom po té runwayi. No tak prostě... No to, co jde jenom po té runway, to jako... Tak má... To přijedete pozdě tutově. tak má větší splodiny prostě, no, ten benzín. Splodiny, no. No, má víc těch splodin. A no. Myslím si, že se v tomhle ohledu... Navíc vzniknul takový kartel vlastně leteckých společností, který ukecali nebo přemluvili, nebo já nevím, Evropskou unii zkrátka, že tady ten benzín je daněný jinak a najednou vy můžete jet prostě do Říma nebo do Londýna za 600 korun no, letecký. No. A já tam jedu vlakem třeba za 6 tisíc, ale ten jede tím letadlem, no, tak je tam za 2 hodiny, když to já jedu třeba 18 hodin. No za to platíte ty prachy. No, já vím, ale... Že to tolik vidíte jako cestou. No, dokonce třeba jsou tam 2 hodiny, kdy se čeká v Kolíně nad Rýnem ráno v 5, takže si prohlídnete katedrálu zvenku. Je to jako skvělý, ale blbě, že to je vždycky v tom Kolíně, takže si vždycky prohlídu. No ne, ale na druhou stranu. Jo, že to je vždycky u stejný katedrály. No, to už je to trošku...
ale chápete jistě, že v řadě... Chce to srovnat. Aby... V řadě biznisu a obchodu by to nešlo takhle, jako obchodní železnice... jednání, že byste udělal dvě ročně. Třeba dneska přece se obchodní jednání můžou z velké části odehrávat jako na počítači. No můžou, tak ale ty potřebují taky energii, to víte, že jo? Jasně, ale neskonale méně než to letadlo. A teď já jako neříkám, že se nesmí lítat, ale ten nárůst toho lítání je fakt jako hodně velký. A myslím si, že a teď to vlastně ty dovolené jsou v tom úplně vedlejší, že byla kauza, že jsem řekl, že moc lidí lítá na dovolenou. Ano, ano, no to taky jsem koukal. Já jsem to řekl trošku jinak vlastně. Jak jste to řekl teda? Já jsem to řekl, že ani kdyby jako 80% lidí chtělo lítat, takže by to vlastně už jako nešlo, že už by to ta planeta nedala. A titulek pak byl, že 80% Čechů lítá na dovolenou, to jsem si nemyslel, že tak je, jo. Ale pozor, to je normální v médiích, to je normální. Musíte počítat s chápavostí toho dotyčného, která bývá kolem nuly někde, ale... To byl novinář. No a teďko oni vás teda často charakterizují jako to spanštělýho synka z VIP, jak jsem čet. Tam někde jsem viděl, já pracoval už na škole, ty chlapče z VIP. Já taky, no. No, ale, no ne tak, ale to vám tak jako předkládají, jak to? Já vím, no tak to je asi tím jménem, nebo tím, že jsem jako studoval v zahraničí, ale já musel. Mně se tam nechtělo, já jsem chtěl být tady, chtěl jsem chodit prostě s kámošema tady. Jako na to nestyďte, my vám to odpustíme, ale... Jo. No, ale mě napadlo... Tady. No. Já to jenom říkám. To, jasný. Berte vážně, vám nezapomenou do smrti, ale... jsou takový keci jenom, ale... Na té stranu, vy byste mohli udělat jako ohromně husarský kousek s panem otcem, že byste spojili ty svoje strany do sebe, jako. No, ale když tam... To nevím, my fakt nechcem být jako jeden malý krámek v té obrovský prostě v tom koncernu. Já jsem dost proti těm koncernům, to vlastně nejde. Jo, vám to leze na nervy, jako... No, taková ta velkovýrobná, velkovýkrmná, všechno ve velkým. A vy byste chtěl všechno v malým? No malé je milé, to je jedna taková ekologická knížka, která malé jsem vždycky... Malé je milé, no. No odsuď. Třeba malá vejplata není vůbec milá. Máte pravdu, že malá vejplata je oprus, no, ale... No a vedete s otcem někdy disputace o politice, jo? Jo, vedem, no. Jako dřív to bylo silnější, když... Teď už jste oba trošku utahaný, ne? Vstoupil do toho, ano, no. No, nejsme, to nejsme. Ne? To nejsme. To si dáváte ještě? To nejsme, ale řekl bych, že tam je takový jako postupný zbližování v některých věcech vlastně, no. S kým máte takový největší problémy tam, jako hádačky? No tak jako politicky, myslím. Oni mě z toho trošku, jako, jak to říct, no... Oni vás vyhodili od někud, jo? Vy jste byl náměstek primátorky, nebo já co? Já jsem byl náměstek primátorky rok a pak se na mě domluvili a sejmuli mě, no. Prosím vás, teď poslední pecka, to mě úplně fascinuje, jak DOX nedostal dotaci. No. Ta kulturní komise, to rozhoduje kulturní komise. Grantová komise se to má. Teda grantová komise. A třeba DOX nedostal jaksi dotaci, to znamená, že neprošel jaksi parametrama. No. Toho výběru, že je kvalitní nebo co? No, těsně se umístil pod tím počtem těch bodů, no, divný. To je obdivuhodný posudek. Přitom to je asi jako možná nejzajímavější soukromá galerie v Praze, že jo, dalo by se no, říct. Nebo ne, jako nejlepší, velký, jak jedna z nejlepších no, jasně, no. A nejen galerie, jako místo, kde se... No. A vy jste tam v té komisi, ne? Ne, nejsem. Nebo ve výboru jste? Nebo jsem v kulturním výboru, no a co jste tam říkali ve výboru? No, popravdě řečeno jsme říkali, že je potřeba respektovat tu komisi, což je jako pravda, protože tam sedí odborníci, tam sedí za každý jako umělecký obor, za tanec dva lidi, za divadlo dva lidi, za film, za výstavnictví taky. A jak dlouho tam sedí? Myslím, že 3 roky. 3 roky? No. Jenomže záleží na tom, jak dobře se jmenuje ta komise, tím se dá samozřejmě hodně ovlivnit. Já vím, no tak nikdy to nebudou s tím všichni spokojení na druhou stranu, ale... No, zvlášť ta umělecká obec není nikdy úplně spokojená, ne, ale myslím, jako hledáme řešení, jak to vlastně udělat, aby nějaký peníze ještě dostali, asi tak. Jo. A jako všichni souhlasíte s tím, že soukromý vlastnictví je nedotknutelný? Souhlasíme s tím, že soukromý vlastnictví... Vždycky máte jako i zpomalený ten kif, jako. Ne, protože jakmile někdo sáhne na to, tak je pro mě po demokracii, po systému, po všem. Ne. Po právním státu. No, my si to pamatujeme ještě velmi dobře, protože nejvíce vyvlastňovalo v souvislosti s bouráním obcí, když se mělo těžit uhlí, takže jako my jsme docela dost proti vyvlastňování, jo. Protože ono by to pak dopadlo nejdřív na tyhle ty obce, kterými právě chráníme. Čili jako, nebo to se týká i u dálnic, jo. My zase jako hele, úplně jak, ty dálnice jak... strašně nežerem, že jo. A tam se to taky týká. To taky já bych hrát vlastně, třeba jako jsem na zelených chudí. Dobře, no a ty lidi přijdu toho kurzu, tam jsou teda 4 hodiny. Projdou těma různýma částma, vy jim dáte neři přednášku, pak je cvičení.
pak je zase přednáška, cvičení a tak dále a po 4 hodinách to skončí a on jde odplevelenej domů jako nebo? Oni mají takovou skvělou výhodu, ty cvičení, že oni se dají aplikovat prakticky všude. A dejte mi příklad toho cvičení teda. Tak dejme tomu, že máte spoustu parazitních slov. Dejme tomu. Přijdete před to své publikum, přijde na vás řada, dostanete téma, na který budete hovořit. Například? Dorty. Dorty? Jako téma. Máte rád dorty? Ne, já jsem vůbec nikdy o dortech nemluvil nikde, ale... Ale to se vám bude těžko dělat, tohle cvičení. Ale třeba dáte dorty, mluv o dortech. A teďko sledujete, jak on o nich vypráví. Vypráví o dortech. Pokud použije nějaký parazitní slovo, tak to publikum ho upozorní, on si dá facku. Klik. Dřep. Klik, dřep. Dobře, tak to tam některé je třeba velmi dlouho. Stává se. A ono to je omezený, že jo, časově. No a co když pak zjistí, že se zase zaplevel, tak zase přijde na kurz jako? To bychom docela ocenili. Jo. Jako, že z toho budeme mít zase další profity, že jo. Ale jak říkám, ty cvičení se dají používat kdekoliv, takže pokud budou v kanceláři a zjistí, že to mají znovu, tak řeknou svým kolegům, že pokaždé, když použijou nějaký parazitní slovo, tak jim dají třeba 1 korunu. Nebo je na to upozorní a oni mají nějaké nutkání se toho zbavit. No a tak zase vy byste to sami měli trénovat před víc lidma, abyste to pak uměli s těmi lidma předat těm? To samozřejmě nemůžem kázat vodu a pít víno, že jo? A prosím vás, v soukromém partnerském vztahu, no můžete, tadyhle kolega by věděl třeba. Tak základ někdy politický práce. Fuj, to byla voda. U nás je horší to dodržovat skoro. U nás je ale vy jako ekologové vodu. V Česku je skoro horší to dodržovat, no nic. No. Ale v soukromí potom nemáte problém s vyjadřováním, nebo tak, abyste si zachoval taky nějakou normálnost, abyste pak nebyli v soukromí takový celý, vycizelovaný. Jako. Aha. To je úplně něco jiného, pokud mluvím třeba v show na Krause, nebo pokud mluvím doma. Ne, to je jasný. Doma. Ono ani v show na Krause tak často nemluvíte, no, takže... A je to rozdíl tady než doma, jo? To určitě. A v čem se to liší? Tak tady se snažím, aby to bylo takový čistý doma. Doma to flákáte po zdech, jak to jde. Každý druhý parazitní slovo. Jo, tam si dáte jako volno. Ne, to zase úplně ne, to jenom říkám, ale je to volnější. Chcete ještě něco čistýho říct? No, že to není o té spisovné češtině. To vím, ano, to máte pravdu, to chápu. Že to není o té spisovné češtině. No a už jste měl nějakou reklamaci? Myslím, že zatím ne. Na Facebooku, mrkněte na Facebook, tam jsou recenze. Proč já bych mrkal? Už jste se koukal? Ne, proč já bych mrkal? Tak jestli tam jsou nějaký ty špatné recenze. Ne, já se ptám vás. Na Facebooku, myslím, žádná ještě nemáme. Žádná ještě nemáme? To není dobrá věta. Nech toho. Ale tak to nebudeme, ono to vypadá, že se vám to malinko sype teďko, protože jste po výkonu, že jo? Pochopitelně. Na Facebooku ještě žádná nemáme a já musela letět domů. Špatná doporučení. Špatná doporučení, jo.